Díl 3 našeho cestopisu. Ve středu 4.10.2023 v 8 hodin jsme přistáli v Arecife na ostrově Lanzarote. Lanzarote je nejsevernějším z větších kanárských ostrovů. Hlavním městem ostrova je Arecife. Většinu ostrova pokrývá poušť charakteristické červeno-hnědé barvy, tvořená lávovými vyvřelinami. Z tuhle lávy je prý na ostrově tolik, že by si ji každý člověk na zemi mohl odvést 50 kg. Díky své barvě bývá krajina připodobňována k povrchu Marsu. Rostou zde pouze drobné rostliny. Kromě nedostatku vláhy brání intenzivnějšímu zemědělskému využití také celoročně silný vítr a ochrana velké části ostrova jako přírodní rezervace. Z Kanárských ostrovů bylo Lanzarote nejspíše obydleno jako první. Toto tvrzení podporuje samotná zeměpisná poloha ostrova. Roku 1300 před naším letopočtem se zde usídlili Feničané. Pilířem místní ekonomiky jsou příjmy z cestovního ruchu. Mezi léty 1730 až 1824 série sopečných erupcí změnila charakter celého ostrova. Nejvíce se podepsala na jeho jihozápadě, kde se nyní nachází rozsáhlé pohoří zvaném Montañas del Fuego. Toto je součástí národního parku, který je doslova otevřenou učebnicí vulkanologie. Pod ostrovem stále dýmá činný vulkán. Nejkrásnější pláže ostrova se nacházejí na jeho jižním konci. Zbytek ostrova je buď lemován lávovými útesy, nebo je koupání nedoporučeno kvůli nebezpečným spodním proudům. Pláže jsou povětšinou písečné, slavné jsou lanzarotské příjemné černé a bílé písky. Zalidněnost pláží se výrazně liší podle jejich dostupnosti.
Po 11hodinové plavbě jsme z Lanzarote připluli ve čtvrtek na Tenerife. Tenerife je španělský ostrov, největší ze 7 kanárských ostrovů v Atlantském oceánu. Stejně jako celé souostroví Tenerife náleží z geopolitického hlediska k Evropě, ale geograficky je součástí afrického regionu. Leží přibližně 320 km od pobřeží Maroka. Na ostrově žije více než 900 000 obyvatel. Je tedy nejvíce obydleným ostrovem Španělska. Topografickou dominantou ostrova je největší hora Španělska Pico del Teide s nadmořskou výškou 3718 metrů. Každý z ostrovů Kanárského souostroví má svoji vlastní vlajku a znak. Kanárské ostrovy byly cílem evropských objevitelů a dobyvatelů od začátku 15. století. Po začlenění Kanárských ostrovů do španělského impéria se ostrovy staly důležitým bodem při zámořských plavbách do Nového světa i Afriky a Indického oceánu. Tenerife bylo stejně jako ostatní ostrovy často cílem útoků pirátů, korzárů různých národností. Ve druhé polovině 19. století a v průběhu 20. století byly založeny rozsáhlé banánové plantáže a tím se stal významný vývoz banánů. Délka pobřeží dosahuje 342 km a v těsné blízkosti Tenerife se nachází 200 ostrůvků. Pico del Teide s nadmořskou výškou 3718 metrů je nejvyšší hora Španělska a zároveň třetí nejvyšší vulkán na světě ze své základny 7500 metrů od mořského dna. Zásadní vliv na zdejší klima mají pasátové větry, kanárský mořský proud, blízkost Afriky a zdejší reliéf. Toto jejich spolupůsobení ochlazuje celý region Kanárských ostrovů a zmírňuje zdejší klima, které by ostrovům příslušelo vzhledem k jejich zeměpisné šířce, poněvadž Sahara se nachází ve stejné zeměpisné oblasti.
odjetí z Tenerife strávíme opět 17 hodin plavbou v Atlantském oceánu, abychom v pátek 6.10.2023 v 9 hodin zakotvili na Madeiře. Madeira je portugalský ostrov ležící v Atlantském oceánu asi 580 km západně od pobřeží Maroka a 980 km jihozápadně od Lisabonu. Žije zde asi 254 000 stálých obyvatel. Celé souostroví má status portugalské autonomní oblasti a jako takové patří do Evropské unie. O existenci ostrovů v Atlantiku západně od Gibraltaru se vědělo již ve starověku. Ve středověku byla Madeira od roku 1351 uváděna na italských mapách. V roce 1497 byl hlavním městem vyhlášen Funchal, i když na město byl povýšen až roku 1508. Od roku 1415 je Funchal sídlem biskupa. Po roce 1452 se na Madeiru začali dovážet otroci. Cukrovarnictví prosperovalo až do doby, kdy vznikly třtinové plantáže na svatém Tomáši a v Brazílii, kam řada pěstitelů z Madeiry emigrovala. Mezi lety 1580 až 1640 vládli portugalskou španělští Habsburkové, kteří do hospodářství zavedli tvrdá koloniální opatření. Od roku 1850 se na ostrově datuje krajkářství, dnes jeden ze zdrojů příjmu obyvatel. Zdrojem obživy obyvatel Madeiry jsou cestovní ruch, výroba vína, zemědělství, krajkářství a kožíkářství. Zpočátku jezdili na Madeiru hlavně Angličané, kteří zde nakupovali pozemky a podnikali. Po roce 1950 až do současnosti byla postavena řada hotelů střední i vyšší cenové kategorie, hlavně ve Funchalu. Madeira je oblíbená mimo jiné pro svou bujnou vegetaci, říká se jí také ostrov květin. Navštěvují ji hodně turisté ze zemí Evropské unie, převážně Němci, Angličané, Holanďané, Skandinávci včetně Norů. Celý povrch ostrova je hornatý a proto je vnitrozemí jen málo osídlené. Většina sídel vznikla v úzkém pruhu mezi mořem a skalnatým vnitrozemím. Cesty vnitrozemím dříve neexistovaly, spojení bylo pouze po moři. Dnes, kdy je k dispozici hustá síť silnic, jsou osídlovány i vyšší polohy v blízkosti pobřeží. Říká se, že ostrov není ke koupání, ale ke koukání. Přesto však na jižním pobřeží existují dvě malé přírodní písčité pláže s černým pískem a kilometrová kamenitá pláž. V městečku Calheta je koupaliště s umělými plážemi, na níž je dovezený jemný žlutý písek. Na řadě míst jsou mořské lázně, tvořené bazénky mezi lávovými skalami a doplněné o betonové stěny. Přes tyto stěny se za přílivu převalují vlny a dochází tak k výměně vody.